No, stárneme právě proto, že při reprodukci buněk se poruší vypnutí buňky, které se nazývá bod apoptózy. Je to právě ten bod, kdy zkrácení telomery povede k tomu, že jste snížila pod kritickou hranici té sekvence. Buňka se má vypnout, nahradí se novou buňku a vyjede dál. Máte další zajímavé výzkumy. Američané zjistili, že... Já jsem to nepochopil. Jednoduše, máte řetězec. Ano, to je nastaveno. Máte řetězec a v tom řetězci při každé reprodukci buňky se zkrátí jeden článek. Část té telomery. A až klesne ze 16 sekvencí na 8 a méně, tak ta buňka by měla zemřít. Na to máte takzvaný bod apoptózy. Stisknete a ta buňka zemře. Je nahrazena jinou buňkou. A podstata maligních procesů je většinou v tom, že ten vypnutý toho systému nefunguje. Ta buňka se reprodukuje dál. Ona už neměla být, ale ona se reprodukuje. Jestliže se reprodukuje, vytváří nadměrné množství buněk. Ty buňky vyžadují kyslík, vyžadují potraviny, proteiny a tak dále. Začne růst maligný nádor. A jak roste ten maligný nádor, tak stěhuje stále více a více energie z toho ostatního těla. Proto hubnete například při rakovině a podobně. No a když to... jsme ještě v tématu, proč stárneme. Jo? Ano, proč stárneme. A další pikoška, proč stárneme, další zvláštnost. Američané zjistili, a Rusové taktéž, že někde v každé buňce vašeho těla je informační engram o buňce, když se zrodila. A Američané na to šli chemickou cestou Rusové elektromagnetickým pulzy, můžete nabudit ten informační engram. A ten informační engram přeprogramuje tu buňku, takže je znova mladá. A zůstane mladá 10 let. Ale můžete to udělat pouze 5 až 7krát. Ne více. Elixír mládí? Ano. Šíleně zkoumají, kde může být ten informační engram. Nepřišli na to ani Rusové, ani Američané. Obrovské výzkumné prachy. Představte si, že byste na to přišla. To je ten elixír mládí. No to by byl biznis jak hrom. To bylo více biznis jako metoda CRISPR. Vystřihování genetických sekvencí. Ale zatím se to nepodařilo. A můj drobný příspěvek k tomu je, že zhodou okolností se bavil s Bechampovou koncepcí životních tělísek. Bechamp byl současník Pasteura a zjistil zajímavou věc, vyvinul si vlastní mikroskop a zjistil, že v každé buňce jsou zvláštní tělíska. Nikdo neví, proč jsou tam, ale jsou tam. No ale jelikož vyhrál Pasteur s jeho vakcinací a s ostatními věcmi a zapojila se do toho Big Pharma, byl z toho velký biznis a tak dále, tak Bechampa prohlásili za pavědce, zdehonestovali ho, zemřel v chudobě a tak dále. V 30. letech v Německu jeden profesor se to pokusil obnovit, tak skončil taktéž. A mě napadla jedna kacířská myšlenka, co když právě ty zvláštní tělíska života, jak to nazval Bechamp, obsahují ten informační engram. Závěr. Opravdu je to tak. Vtip je v tom, že proč jenom 5 až 7krát? Ne víc. Vtip je v tom, že proč jenom 5 až 7krát? Ne víc. Znamená to, že příroda nás nastavila na 120-140 let zdravého života? Ne více? A odpověď je velice prostá. Znova se vrátíme k poznání. Jako mladý člověk můžete nasát množství informací, ale nemáte životní zkušenosti, které by umožnily hierarchické uspořádání a architekturu souvislosti informací. Potřebujete k tomu věk. Dostanete se do stáří a chápete informace a architekturu souvislosti. Ale máte ji odevzdat těm mladým. Mezigenerační přenos. Ale dnes vidíte, že jaký mezigenerační přenos. Představte si, ten starý blbec neumí spustit ani mobil. Že ano, tak jaký generační přenos? Vidíte, to je takové staré, to je něco jako retro. A čím dřív odejdou, tím lépe. Aspoň nám nebudou kazit digitální svět. Ale vy jste u toho, že to poznání, které se přesouvalo, to bylo stělesněno v tom, že ti starší kmene, starší národa, ty byli v úctě, protože oni měli ty zkušenosti, chápali, jak souvisí všechno se vším.
No ale jelikož pak máte mladé, kteří všechno ví, na všechno stačí nalézt na Google takovou svodku a já na to říkám takový příklad, prosím vás, tady blbec by dneska čet Vojnu a mír. Ne, protože to je ruský autor Tolstoj. Ale 1000 stran? No tak si podíváte se na net a tam máte 5stranovou svodku a víte, že tam byl nějaký Bolkonský a že tam byla nějaká Natálie, že tam byl Kutuzov, že tam byla bitka u Boronina a že Napoleon to prosral. Na to vám úplně stačí. Ale to dílo, to literární, má svůj význam. A víte, že existují studie, které jasně ukazují, že když čtete knihu, váš mozek vytváří abstraktní architekturu souvislosti a myšlenek. Když čtete elektronickou knihu, nefunguje to. Když si díváte na obraz počítače, nefunguje to. Víte, že když píšete rukou, rozvíjíte nejenom jemnou motoriku, ale abstraktní strukturu vašich neurálních synapsí. A víte, jaký je největší objev neurologie v Bostonu a Montrealu? Není jsou důležitá vaše centra zraku, rovnováhy, svalu a podobně. Klíčová je neuroplastická mapa, která propojuje všechny neurální systémy. Ta neuroplastická mapa je jiná v mládí, středním věku, dospělosti, ve stáří. Ta neuroplastická mapa obsahuje skutečnost, že vaše neurální buňky vznikají po celou dobu vašeho života. Nejenom, že skončí v 18 letech. A víte, proč máte Parkinson alebo Alzheimera? Protože ve vašem mozgu je takzvaný přirozený šum. Když fungují neurální synapse normálně, tak ten signál proniká bez jakékoliv problému. Jestliže ve vašem organismu narůstá množství prionů, které produkuje amyloidní plak, ten způsobuje utlumení signálu, pak ten signál nepronikne. Ten šum ho potlačí. A když ho potlačí, pak máte tu třesavku, pak jste zapomněl, že jste byl na WC a i když jste vstal z té destičky v oné útulné místnosti. A teď ti Kanaďané a ti Američané přišli na to spolu práci s Rusy, jak cvičením neurálních synapsí, stravou, změnou stresoru, můžete vrátit až 90% kognitivní schopnosti.